Adam Horák a rozhodčí Zelinka se půjde na video podívat a dost se dá předvídat, jak to bude pokračovat. A pokud Hubník přišlápl Stanča, tak je to penalta. A vypadalo to, že ho určitě trefil. Přišlápl. Tenhle záběr teď vidí také hlavní rozhodčí a pokud se rychle otočí, tak nebude mít jinou šanci. Slavisté budou zahrávat penaltu. Hubník kroutí hlavou. Ale následující okamžiky jsou jasné. Slavisté mají k dispozici penaltu. A Míci... Chtěl jsem říct, bere Stanču, ještě to celé zprostředkoval Masopust, ale bude to slavistický kapitán, který vybojoval penaltu a sám jí zahraje. Roman Hubník ještě příjemcem žluté karty. Bylo to za ten verbální projev směrem k rozhodčímu Zelinkovi. Kouč Trpišovský, jak má ve zvyku penaltu sledovat, nebude? My ano. A slávisté, kteří do téhle chvíle nevystřelili na bránu, teď mají skvělou příležitost dostat se do vedení. Poslední 4 zápasy Stanču, 1 gól, 4 asistence. Teď velmi důležitý moment dnešního zápasu. Stanču a proti němu Macík, Stanču! Odrazítkoval břevno, pak ještě chtěl... ...pekáté v zápase, my se ještě jednou podíváme na tu situaci. Takže i po penaltě, kterou chtěl Stanču vyřešit takhle lišácky, platí, že slávisté netrefili bránu, protože branková konstrukce se mezi střely na bránu nepočítá. Neprohráli 7 soutěžních výher a 1 remíza. Teď ale směřují další balon k Macíkovi. Oskar centroval, ještě Masopust, balon končí v síti. Trefuje se Kat Sigmy z posledních zápasů, Kuchta a Sigma prohrává 0-1. Což ještě nemusí mít razítko. Hráči Sigmy totiž reklamují, že došlo ke hře rukou. Offside to v žádném případě nebyl, tam je všechno v pořádku. Těžko přetěžko z tohoto záběru dát verdikt, každopádně hlavní rozhodčí chvilku komunikoval s videoasistentem. Tak až teď opravdu probíhá komunikace a já jsem strašně zvědavý, jak tohle dopadne. Ještě jednou díváme na celou situaci, ale v mezičase je rozhodnuto. Gól Slávie platí.